Ahoj všem, vítejte u mého nového videa šílených zajímavostí. Dnes tu máme film, který se bude hrát teprve v kinech. Za pár měsíců. Ale jedná se o film Warcraft. Warcraft film, lidi, jo, slyšíte to správně, prostě Warcraft. Ano, zopakoval jsem to 3krát, abych tomu dal dostatečnou důležitost. Tenhle film bude totiž pořádně epický. A já vám nyní přináším 10 zajímavostí o tomhle super skvělém budoucím filmu roku 2016, které jste možná neviděli, možná jste je trošku tušili, ale teď se je zaručeně dozvíte. Tak jdem na to. Číslo 1. Představte si, kdo chtěl vzít tenhle snímek pod své otěže. Uwe Boll. Jako vážně? Jestli vám to nic neříká, tak je to člověk, který je režisérem, scénaristou a producentem v jednom. Tento filmový patlal tvoří filmy na základě PC her a stvořil hrůzostrašné kinematografické snímky jako Blood Rain, Far Cry či Postal. Díky bohu za to, že v Blizzardu mají aspoň trošku rozumu a řekli, že mu práva k filmu neprodají, a obzvlášť ne jemu. Pokračovali s tím, že hra má moc velký úspěch a báli se toho, že by film zničil jméno hře World of Warcraft. Filmu se tedy ujal nakonec režisér Duncan Jones, syn slavného muzikanta Davida Bowieho. Jasně, možná protekční synáček, ale jeho filmy Měsíc a Zdrojový kód svědčí o tom, že je schopný a udělá z tohohle filmu naprostou bombu. Číslo 2. Hudbu ke snímku Warcraft bude mít na starosti skladatel Ramin Djawadi. Určitě jeho hudbu znáte ze snímků jako je Pacific Rim, Souboj titánů či známější Iron Man, nebo seriál Prison Break a Hra o trůny. No, tak to zná určitě každý, že? Dokonce dělal hudební motivy do hry Medal of Honor. Určitě se máte na co těšit, pokud jste fanoušky epických orchestrálních hudebních motivů. Já teda jsem. Už teď úplně cítím, jak mi buší srdce u bojových scén, do kterých se právě díky talentu tohoto skladatele pořádně ponoříme. Představte si ten vizuál s audiem, grafické orgie avataru s famózní hudbou ze Hry o trůny, to prostě bude něco. Číslo 3. Duncan Jones zveřejnil, že jeden z jeho hlavních důvodů, proč chtěl natočit film Warcraft, byl, že se chtěl vyrovnat, anebo nejlépe překonat, sérii Pána prstenů. No, ten si docela fandí. Je tu nějaký fanoušek Pána prstenů? Trošku flameu do diskuze? No, ne? Co myslíte, podaří se mu to nebo ne? Číslo 4. Duncan Jones a ostatní členové jeho týmu si museli povinně zahrát před začátkem natáčení všechny hry o světě Warcraft od Blizzardu, včetně onlineovky. No, není hezčího startu filmu, než si předtím zapařit a namotivovat se. Ha, taky bych chtěl, aby mi to někdo řekl. Tak, a teď budeš pařit a dokud nedoděláš maximální level ve Warcraftu, nechoď mi na oči, ty bídáku. Natož do práce. Číslo 5. Pro natáčení filmu bylo postaveno nespočet lokací. Nespočet. Asi by se spočítat dali, ale nespočet zní skvěle. Je to takové monumentální, nemyslíte? Například Stormwindskou hlavní třídu producenti vybudovali včetně drobností, jako jsou poštovní schránky, cedule, listy na stromech, ano, a byly ručně malované. To musela být strašná piplačka, snad to bude stát za to. Číslo 6. Na Warcraft Movie na BlizzConu 2014 to opravdu žilo. Režisér Duncan Jones vyzval všechny fanoušky v sále, aby začali křičet pokřiky. Za Hordu, za Alianci a za Azeroth. Tyto bojové pokřiky budou následně použity v samotném filmu, nejspíše při bitvách. Chtěli byste se taky podílet pokřikem na takovém filmu? No, já bych si určitě vyřval všechny hlasivky. Číslo 7. Blizzard si dal opravdu záležet, aby film nepoškodil jejich značku hry Warcraft. Společnost se dlouhou dobu obávala, že by nevydařený film mohl snížit popularitu hře World of Warcraft a vrhnout špatné světlo na ostatní produkty. Rozhodnutí k vytvoření filmu byl hlavně reklamní tah, který přitáhne ke hrám nové hráče z celého světa. Troufalé, co? Na tomhle filmu Blizzard ale rozhodně nešetřil. A až budete kupovat třeba další balíčky do hry Hearthstone, buďte na sebe pyšní, protože jste tenhle film z části zaplatili i vy. Číslo 8. Orky budou hrát skuteční herci z důvodu důvěryhodnosti. A navíc k tomu na jejich maskách pracovali stejní tvůrci jako na filmu Avatar. A perlička? Pro potřeby filmu byl vytvořen jazyk orků. Číslo 9. Brnění herců bylo tak těžké, že potřebovali žebříky, aby se dostali na koně. A koně vzhledem k počtu lidí a hluků dostali do uší, dostali tam tampony, aby se tolik nebáli. Taky se, holky, nebojíte, když máte tampony? A máme tady číslo 10. Film je inspirován slavnou sérií, počkejte si chvilku, počítačových her Warcraft. No, tak to určitě nikdo nevěděl.
ale teď vážně, co jste možná nevěděli, je, že se stala předlohou také pro knižní tituly. Z literárních verzí příběhu snímek inspiroval titul Poslední strážce, kde se objevují všechny hlavní postavy filmu. Tomu, co ději filmu předcházelo, se věnují knihy Zrod Hordy, Za temným portálem a Příliv temnoty. A je to. Video se vám určitě líbí, vidíte? Dal jsem si totiž na něm opravdu extra záležet, rozumíte? To srdíčko jsem do toho vložil. Abych uspokojil choutky těšících se lidí i fanoušků na tenhle skvělý film. Doufám, že bude skvělý, protože už to asi nevezmu zpátky. No a pokud jsem uspokojil vaši zvědavost, dejte mi like, odběr pro další filmy a napište mi dole do komentářů, třeba jaký film byste chtěli příště. Možná by to chtělo nějaký horor, ne? Každopádně díky za slednutí lidi a příště čau u dalšího videa.